Dobrý večer, vážení diváci. Dnes je čtvrtek, 27. ledna 2050 a dětem zítra začínají prázdniny. Sníh, který napadl krátce po Silvestru, hned za dva dny roztál a ze všech hor tak nabízí sníh na lyžování jedině střediska v nadmořské výšce 1000 metrů a výš. Tady je ostatně máme. Lyžuje se prakticky výhradně na umělém sněhu. Mezi vašimi fotkami dnes vítězily rozkvetlé stromy. To je v lednu překvapení. Nechyběly ale ani zpravodajské fotografie z úterka, kdy se Českem prohnal orkán Matias. A teď předpověď. Taky zítra ráno čekejte teploty nad nulou. Nejčastěji v rozpětí 8 až 4 stupně Celsia. Kvůli silnému větru ale bude pocitová teplota jen kolem 2 stupňů. Oblačnosti bude hodně, většinou oblačno nebo zataženo. Při větru zřejmě nebudou prakticky žádné mlhy. A zítra. Přes den se na nebi vystřídají téměř všechny známé druhy mraků. Dopoledne bude ještě svítit slunce, ale na nebi už se ukáže tenký film vysokých oblaků. Po obědě se začne nebe víc zatahovat a na večer přijde na západ dokonce i déšť. Maxima čekejte mezi 10 a 14 stupni Celsia, ale dojde na ně už předpolednem. Odpoledne se bude ochlazovat. A co příští dny? Dál bude pokračovat rychlé střídání počasí. Ještě před 30 lety bychom takovému počasí říkali aprílové. Dnes je to ale průměrný leden v Česku. Dobrou noc.